Já se vždycky dívám ze záznamu, jo. No. Podívám se, jako přečtu si, kdy byly ty góly, jo. A jdete si na ně? A takhle si to jako projíždím rychle. Takže tak to já vám poradím, jo. Ty výběry dělají leckdo jiný, že se můžete rovnou podívat. Jo, takhle. Oni už je mají hotový a jenom vám je ukážou, že to nemusíte ani sám lovit. No to jo, ale to já, když si pouštím, jako hledám to, tak tam mezi tím furt mi naskakujou, to vůbec nechápu, že třeba skončil jako výsledek fotbalový, já se chci podívat na ty góly a je tam právě ta počítačová verze na tom YouTube. No. No, právě. A to mě nezajímá. Mě zajímá ta pravda. Ale já nehraju jenom to, já jsem manažer. Já nakupuju hráče. Jako já řídím to mužstvo. Z nuly začínám. Jo, teda na začátku si dám někdy miliardu liber, aby to šlo rychle. Protože mě to nebaví se prosekávat z druhých ligách. Řeknu, jde mi miliardu liber a vám ukážu. Ale já vedu družstvo. A to je jenom jako teda, ale? No já nevím, jestli je to jako, já jiný neved nikdy, hele. Jo. Ale já tam mám prostě hra. Teď si koupím, jsem si koupil Mbappého, hele. Za kolik? 200 milionů liber. Fakt, jo? No, ale já jsem potřeboval natáhnout lidi, že jo. Já začínám s klubem, který je outsider. A oni pak píšou, tam jsou noviny o mně. Kraus vede mužstvo, výborně, já si to fotím někdy. Jediný pozitivní zprávy o mně v novinách jsou na PlayStationu, jak vedu mužstvo. Kraus no, opět, tak to já si vás teda někdy najdu teda, jak hrajete. Najdete, já hraju sám se sebou. Jo, a to ne to mě... No já s nikým nechci hrát. Jo, hrajete sám se... Tak já nechci s nikým hrát. Já teda, jak vás poslouchám, tak, takovou jako radu mám. Jo. Máte, jo? Ne, radu, jak porazit výborný šachisty. Jo. No. Když ti šachisti hrajou spolu. Já jsem chodil do třídy, kde jsem měl jako šachový kroužek a já jsem je nikdy neporazil. Jo. A vždycky, když oni hráli spolu, tak jsem je vždycky porazil. Když hráli spolu. Ano, jako ve dvojici. Jo? Jo. No, protože oni se mezi sebou radili, že jo? Jo, takhle. A já jsem to slyšel. A dělali kompromisy, jako třeba ten chtěl hrát tak. Tak udělali třetí tak, aby si vyhověli. Takže jestli to... Já vím, no, tak já těžko seženu dva šachisty, aby si na mě udělali čas, ale abych řekl pravdu, mě to tak netrápí, mě vzrušuje představa, že je možný takhle přijímat jakoukoliv informaci. Jednak představa té součástky. Brní to, štípe to. Jako to nemůže, zvuk to být nemůže, to by bylo slyšet. Čili to může být brnění, nebo nějaký ťukáníčko. No a to mě na tom bere. Pak jsem koukal, že jezdíte na hory taky. Velice rád to jako... Jo, vy rád také na hory. No, jako to je... Mě to tam, zaprvé mě to tam nabíjí. Jo, já to nemám tolik. Za druhé vypadnu z domu. Jo, to chápu. Jo, protože já jako v poslední době, já jezdím tak často, že vlastně nemám jezdit s kým, tak většinou jezdím sám. Jo, což má své výhody, jo, že nemusíte třeba na nikoho čekat, jako když je, anebo naopak vám nikdo neujíždí. Jo. A vy tam přijedete a jdete lyžovat? Já buď to vezmu lyže, nebo vezmu snowboard. Jako, jako jezdím. A jezdíte? Jezdím, jo. Jako no, zrovna letos mám vzpomínkovou sezónu. Jo. No, letos jsem se rozhodl, že budu jezdit tam, kde jsem dlouho nebyl. Třeba 15-20 let. Takže tak je potřeba. A tam je plno lidí, ne? Na horách všude. Já jezdím z kraje sezóny a jezdím v týdnu a chodím brzo ráno. Například nějaký zážitek, nejhezčí zážitek mám, když byl lockdown, tak jsem zjistil, to jsem si sám musel vypátrat, protože nikde nebrali telefony, že se mohlo do Švýcarska. Jo. A já jel do Švýcarska a tam nikdo nebyl. Já jsem si připadal jak miliardář, který si koupil středisko. Jo. A byli tam Němci, se potkal ty Němce a ti taky byli v šoku. Nikdo to neřekl, jako, že se může. Jako, takže, tam se může. No, tam se může. Akorát jsem byl zmrzlej, potřebovalo zavřený restaurace a jenom toaleta byla otevřená, takže tam jsem jako... Pro případ, kdyby tam byl šachový turnaj nebo něco tak. Ale ještě mě řekněte, vy máte ty sporty takový na ten surfing, taky musíte někam jezdit, ne? To no, to musím k moři, nebo k jezeru, To je tak jako... ale vy musíte hodně cestovat kvůli těm sportům. No strašně, to je jako to 80 000 kilometrů za rok jsem jezdívával. Takhle. Opravdu, pracovně, ale i zatím. A tak naštěstí to máme v Evropě všechno, že nemusím jako složitě lítat. Jo. Oceán. No, ale je takhle, já jsem jako opravdu začátečník. Jo. Jako, já jsem jako začal loni, Jo, takže já nejsem jako, aby to nevypadalo, že jsem nějaký. No tak ale nemáte asi ambici, že byste závodil. Ne, ne to už je pozdě, jo, to. Ale hlavně to jsem právě třeba neřekl, jako, že jak jsem zkoušel ten surf, no. To je bez té plachty, jo, tak to mě absolutně nešlo. No. To mě jako nešlo, jako, že jsem byl jediný v tom kurzu, který mu to nešlo za ten týden. Ani jednou. Jste chyt blbej turnus. No, no spíš jsem, já jsem tam měl jako dozor syna, jo, aha. A oni jako všichni na mě tak to pojď zkusit, jo. No, jsem to šel zkusit, nešlo mi to, tak jsem šel ještě jeden den, pak mě začalo štvát, že mi to nejde, že to ještě zkusím a pak už jsem v pátek šel, když už tady hodím celý týden, tak jsem šel ještě jednou. A nešlo, to mi nešlo vůbec, no, což... No ale tak to jste se jako zatnul, že to teda nějak zlepšíte, když vám to nejde? To jsem teďka přemýšlel, že ještě jednou jako pojedu, schválně, no. Ještě jednou pojedu a když mi to nepůjde, tak už ne. To nemá cenu. Ale ono je to jako dobrý, jako, myslím si, v čem je to jako dobrý, jo? Že to je jako dobrý jakoby na psychiku, že když vám jako dlouho něco nejde a furt s tím jako bojujete, že to je takový ale jako... Ale hele, promiňte, to ta PlayStation, já když vyhraju všechny turnaje, všechno. No. Já vyhraju ligu, Premier League, dostanu titul trenér roku, trenér měsíce. Já to si jdu lehnout jako hvězda. Jo. A je to zadarmo, za babku. A furt ještě řev, ovace, gratulace. Tak to já si na tom kurzu vždycky lám jak debil. A pak mám váleční hry. A pak mám váleční hry, to když přijdu naštvanej, tak to jdu vymlátit. No. Je to ne takhle, jako, že se můžete, a to jsem slyšel, že, tak, jako, že to je dobrá terapie. Jako. No to je takzvané požitkové násilí a to si dám, já jsem pak jako brutální, oni mě prosejí tam celý rodiny a vypaluju vesnice. Až tak, se, no, když jsem naštvaný a někdo, tak já jdu tam a tam to vyřídíme a jdu si v klidu pak lehnout, ale na to tak je, oni říkají, že se dostanete do stavu alfa. Že vy vlastně zapomenete na všechno a je vám výborně. Jako v té, a to máte i ty brejle, jako bez... obrovskou televizi. Jo. No. Ale obrovskou. Tam jsou větší než já, ty lidi. A vy jdete do nich takhle jako? No, tak já jdu třeba s tankem a mám zařízení takovýhle, letadlem lítám. No a já machrovsky přistám, si zakroužím a sednu. A když už to pak umím ovládat, na začátku to trvá. No tak to já zalehnu, vyskočím, odpálím, to je požitkový. No to syn, když byl malej, tak dostal vynadáno, měl nějakou horu a pustil lvy do města a oni požrali lidi. Tak to jsme mu vynadali, tak to vy... No ale to nesmíte tak brát, to je požitkový násilí. Jo, takhle. Vy si tam odžijete něco, co v reálném životě vůbec nejde a co byste odsoudil samozřejmě, ale to je ta hra, že si užijete něco, co je nepřípustný a nemožný, že? A ten sport je podobný, tam jsou všechny, tenis se tam dá hrát, hrál tenis taky, i na mobilu jsem hrál tenis. Jo. No, to jsou... A jak to hrajete, to jako takhle ťukáte, nebo? Jako, prstem jenom, no. Jo, protože my liftáte, takhle uděláte prstem, je to liftovaný. Já jsem myslel, že jde takhle, že vy se u toho nejbete vůbec. Nevůbec. Mám vodu a cigáro, kafe a... Sport, jak má být, jo. A oni lítají, já je ostřídám, vidím, že je grogy, a říkají, seš grogy, já ho vystřídám, no. A pak se mi... Hele, já koupím za 200 milionů liber Mbappého. On mi ho zranějí v druhém zápase, no tak já přerušil tu hru. A Halanda jste koupil taky? Tam toho... Ne, toho nechci. Ne, on je takový blonďák nesympatický. Mě to... Já nemůžu... Já chci mít jenom jedno, ale oni mi ho zranili v druhém zápase. A fyzioterapeut mi řekl, že bude 7 měsíců nemocný. Já říkám, no to ne, a vrátím tu hru okolo zpátky. A nastoupí znovu zdravý a ten už ho nezraní. No přece si za 200 milionů nenechám 7 měsíců doma. Fá? A jak často takhle hrajete? No když jsem takovej podrážděnej, nebo což je každou chvíli, tak musím být sám doma. Ale... Dám si to, mám to jako takový požitek, který si občas dám, úplně se od čeho oprostím a přitom mám pocit, že jsem vysportovaný. Tak teda... Když se připotím. Myslí, tak já teda jako, tak o tom budu přemýšlet, no, teda, jako jestli by jsem se na starý kolena zase k tomu vrátil teda a když to hraju s mladýma kolenama, jo. Kluci, no. Ne, ale tak jako myslím, jako že ješ to. Ne. A pak jsou ještě jiný hry, taktický, strategický, Far Cry a takový, kde se pohybujete v krajině, jezdíte si jeepem a takový, osvobozujete od teroristů území podle mapy, teď to tam čistíte, to je ohromný a ještě do toho můžete hledat poklady, já nevím, to je hrozně pestrý. Takový život lidský vůbec nemůžete mít. Pane, teď mě připadá, vy víte, jak mi připadáte, je ne? Jako takovej ten jako prodejce, že teďka mám strach, že mi začnete, vy jste mohl takhle vytáhnout a teďka mi nabídnou nějakého. No to já mám, já když mám něco rád, tak já působím jako prodejce, to je pravda, no. Ale tak já jsem vám to chtěl jenom doporučit, protože si myslím, že to je docela dobrý. Třeba hada, že bych začal takhle. Ale hada už ne. To už je. Hele, to já pamatuju, kdy první hra byla, že X písmeno honilo Y písmeno. A teď jsme takhle dělali a ono to X dělalo takhle. A to Y jako utíkalo. A pak to X dojelo na to Y a ozvalo se, právě si chytil princeznicku za rucicku. To bylo na Sinclairu. Jo, no. To bylo na Sinclairu, ten měl 1 kilobajt RAM, no tak tam se nedalo nic jiného hrát, že jo. A to je pryč dneska. Jako svým způsobem ta realita těch her je někdy tak úchvatná, že je škoda o to přijít. Vám říkám, tam je krásný počasí, zelený trávník, plno lidí, všechno funguje. V covidu to byly úplný lázně. Tady všude pochmurno, zavřeno, deprese a tam ahoj, a jedeme. No a vyhrajete pohár, rachejtle, všechno jelo. Krásný čas. Ne, tak jako věřím. No, tak zkuste to, nezatracujte to. Ne, to já jsem jenom tak jako, že mám radši tu realitu, no, jako, že mám radši ty vlny, to moře, tu skutečnost, že jo. Já vím, ale furt nemůžete takhle jezdit. Vy jste raněnej tím začátkem a potřebujete to odbourat. Ale když si dáte nějaký, oni taky vám udělají trénink na začátku. Víte, já mám totiž strach z jedné věci, jo, že začnu být na tom závislej. No tak co, no. Já jsem jako... No ne, ale jako třeba když byl ten lockdown, jo, já neumím zastavit, jo. Já jsem si třeba mě doporučili, že jo, jako seriál, tu sérii, že jo. No. A že má 10 dílů, tak jsem si řekl, tak dám 3, 3, 3 a já dal celých 10 dílů. Já byl jako úplně vyčerpný, mě to nejde zastavit najednou, jako já mám úplně strach si pustit seriál, jako. No ale tak ona pak zase určitá existenční nouze vás donutí, abyste toho nechal a šel dělat ještě něco jiného. No ale když má člověk volno, že jo, právě, tak ale, to nejde zastavit. Ale hele, to nebudete hrát, když je hezky a to je člověk venku v přírodě, ale když je takhle třeba deštivo a tak je to ohromná relaxace a ten mozek se nažere, on je spokojený, stav alfa, no to říkají odborníci. Jo. No. Takže bych nakoupil nějaký hráče teda, že bych teda jako... No než si musíte koupit ten přístroj. Jo. No, protože kdybyste přišel do toho obchodu, že chcete ty hráče, tak by vás odvedli někam. No, druhá věc je, tam si pak nakoupíte hráče, a nebo je nemusíte kupovat, můžete si na ně vydělat postupnýma úspěchama, ale to počítejte, to jsou 3 neděle každý večer. No, tak to oni dneska nabízejí v menu, jestli nechcete nějakou dotaci, první, já říkám, dejte mi 1 miliardu a nakoupím to. Tak já můžu začít jako v nějaký nižší soutěži, ne? Třeba. No můžete, no. Jo. A tam jednáte s těma hráčema o tom platu. Oni se mnou mluví? No to jsou titulky, ale oni mluví, máte titulky. A teď licitujete. Takže já jako oslovím hráči na počítači. A on přijde s agentem. A tam jsou jako titulky, takže já se s tím mají pohádám. Ne, ale jsem to čet, že Černochová. Bylo to moc fajn. No. A myslím si, že mi to i trochu šlo. No, oni to o vás psali, že vám to jde dobře. No, ale vy jste pak nemohli tančit s tím tanečníkem, jak je zvykem, protože byl covid. Rozvraty vám to nespůsobilo? Tak to jste šťastná dvojice, ne? Jako rozvraty, jakože... No, tam se půlka rozvrátí, že jo? No, ale počkejte. Já myslel, že se to tam rozvrátí, protože tam vždycky vzniknou ty vztahy trošku. No. A to je všude na světě. V Británii, všude. A pak vzniknou takový, oni se tam pořád držejí, že jo, je tam ten fyzický kontakt, to porozumění, ten tanec, to je takový zážitek, doma to nemají. No oni jo, já ne, no. No ne, tak ty tanečníci to mají, ale ty herci a tyhle ty to nemají. Ne, tak to je logický, ty lidi jsou furt v obětí půl roku, no tak pak mají pocit, že mě škoda. Je fakt, že se to tam nějak jako probíralo, no jestli jako, pamatuju si na takovou zvláštní otázku a jako cítíš tam jako něco jako dole a já, kde dole? Jo, ty je no jako, no tam jako tak uprostřed, jako mezi, říkám, co jako? Ježíš, no co asi? Říká, no tak to teda fakt necítím. Což to jsou až takovýhle prasárny tam jako. No hrozný. My jsme se tak nasmáli, tak jako nekorektně jsme se nasmáli. Jste se tomuhle smáli, jo? Ne, my jsme se smáli strašným věcem. To jsou ještě horší poměry, než jsem myslel. No to absolutně. Ale takovýhle otázky, že jo? No to jsem to, já jsem byla rudá jak paprika. No, překvapená, že jo? No, to, není dobrý mít zásuvku v hlavě. Jak... A vy nemáte mobilu v hlavě? Snad nemáte mobilu v hlavě. Ne. A kde ho máte? Vedle. Vedle? Vedle. Jako v místnosti? V některém z pokojů. Ale lampičku tam máte. Lampičku máme. No tak. Měli jsme s reostatama, že si můžete přidat. Bohužel jsou to nějaký Auschus reostaty, takže dělají to, co ta vaše kostka. Bzzz. No. Takže to musíte dát buď naplno, nebo zhasnout. No a to já ještě spím vlastně jako ve studiu, jako v místnosti, kde mám studio. Takže no tam to... jsou reprobedny. No jistě. No, to je vrcholně nezdravý. No ne, je to, já to vím, že to je nezdravý. No, tak proč tam spíte? No protože nemám kde jinde spát. Jak to? Si lehněte před dveře aspoň. No, jsme jak pes. No a ty reprobedny, to má strašně silný magnetický pole. To já právě vypínám, ty reprobedny, protože... A oni ho mají ty reproduktory v sobě, ty magnety. No to... A ne. Jako konstrukčně. Dobře, tak daleko nejsem. Já jsem teda přes ty zvířata, dobře. Dobře, takže máte reprobedny k tomu tohle kostku, ale... No a strašně moc kláves a počítač a teď to tam všechno svítí. A já jsem jak ve vesmírní lodičce. No. No ale počkejte, mě zajímá ta kostka, protože o tý jsem ještě neslyšel. To vám musím počít, evidentně. No, ale to je kostka a ona má dělat... Ona vibruje? Ano, protože právě má v sobě magnety, které rozjíždějí magnetický pole. A máte sny? Já mám hodně reální sny. Jo, a měla jste už před tou kostkou? Měla. Jo. A teď mám úplně nejhorší sny. No, to bude tou kostkou. To není tou kostkou. To je těma seriálama právě, jak jste se tady o tom bavili. To nedívejte. To nejde. Já nesnáším, když něco trendy. A všichni se na to musí koukat. Takže já teprve teď jsem objevila Hru o trůny. Aha. No, takže jsem úplně v háji. To jste v háji na dlouho. Takže já vlastně, na dlouho, no. Už jsem u 5. série a vlastně já furt někoho škrtím, mučím a... No tak to u Hry o trůny, to je normální. To je no ale ještě s tou kostkou. Co furt s tou kostkou? Počkejte, vysvětlete mi to. Vy takhle, když takhle máte hlavu, jo, dejme tomu. No to je další věc, že někdo si ji dává pod postel. To už jsou lidi, kteří tu kostku užívají dlouhodobě, protože nemají rádi, když něco svítí nebo brní. No to chápu. No, mně to nějak jako asi nevadí a protože jsem začátečník, tak tu kostku mám mít půl metru od hlavy. Půl metru. Což jako nikdy vy takhle ležíte a tady je kostka. No, jo? Tak. A ona svítí na druhou stranu, ale svítí. Ne, svítí na mě, teď říkám, já tam mám studio, tam svítí všechno. Mně je to jedno prostě. Mám je to jedno? No není to mohla spát v tramvaji klidně, nebo... Jo. Jo. Já jsem to chtěla zkusit, protože fakt prostě jsem, jak já nevím, takových cípáček. No a když spíte dobře, tak proč si dáváte kostku na noc? Protože mě hrozně bolí záda. A ta kostka, údajně, když si ji dáte do úrovně zad, tak by to mělo zlepšit. Jak si ji v leže dáte do úrovně zad? No, dáte si ji na židli, na kostku, ne? Nebo... Ne, na židli si ji dáte. No a dobře, tak já ležím jako a kostku si dám tady jako do úrovně zad. Tak. Jakože brní sem, jo? No. A debilní, ne? Co? A proč nejdete na masáž? To já chodím, já mám záda přelámaný, z koní samozřejmě. No, na masáž a můžete mít masážní křesla. To mi nevyhovuje. To vám nevyhovuje? Ne. Takže radši kostku? Ne, ruce no. A kostka. No, ale tak od té doby, co máte kostku, tak co ty záda? No, stačí. A... je to lepší. A je to drahý, ta kostka? Já ji mám půjčenou. Jo, vy máte půjčenou, že když se vám osvědčí, že si ji koupíte? Ne, tak ji, když se uzdravím, tak ji vrátím. Jo, až vás přestanou bolet záda. No to mě nepřestanou nikdy, no. Jak to? No mě ne. A jak to víte? No protože jsem tak prostě, mám takový genotyp. Ne, to je od mozku. No když takhle jste rozhodnutá, tak oni nemůžou přestat. Musíte říct, budeme končit záda. Ježíš, já jsem... Začíná to v mozku. Na psychoanalýze. No, začíná to v mozku. Ne, teď jsem na psychoanalýze. No, tak půjdete domů, to uvidíte, jak šohaj. Ne, ale musíte si říct, nebudou mě bolet záda, protože mě dlouho bolely záda, už mě to nebaví. No mě to nebaví. No, ale nemůžete si říkat... Ani to okolí to nebaví. Mě bolí záda, mě bolí hlava. A prosím vás, když hrajete s kapelou a zpíváte a tam tančíte a pohybujete se, tak to vás záda nebolej potom. No právě, že potom mě ty záda bolej. Potom. Protože ten výdej na tom jevišti, konkrétně s touhle kapelou, no. Je poměrně velký, zpívají se vysoký tóny hodně a ta bránice samozřejmě, to jako tam to pere prostě a já přesně se druhý den ráno probudím, ještě každý den spíte na jiný posteli, když jedete víc těch hraní no. V řadě, to máš samozřejmě zná, takže já se ráno probudím. Říká, nemám kostku. A vy si ji neberete sebou? Ne. Proč ne? Já si mám takových věcí, mám fén. Jak je velká? No asi takováhle. No tak to jak reprák. A to by mě kluci už vyhodili. Vždycky říkají, Terez, co v tom máš? Ty v tom máš i kuchyni nebo co? No a proč si to nevezmete sebou, když vám to pomáhá? No, protože už toho mám moc. Jo. Jako já musím být spíš jako na jevišti hezká, než... za sebou tahat na jevišti kostičku. Ale na jevišti nemyslím, ale do toho hotelu, když spíte někde, takže si dáte kostku do hotelu v pokoji, no. No to neumím, no. To... No a to jste dostal cenu... literární cenu knižního klubu. No. A vlastně na té ceně... Gratuluju, no. Děkuji moc. Na té ceně mě vlastně fascinovalo, že tam o tom vlastně nerozhodují právě nakladatelé, ale vlastně porota složená ze spisovatelů a spisovatelek, vlastně literárních kritiků, vědců a tak dál. Takže to je vlastně úplně jiná kategorie. Úplně jiný jakoby estetický normy, zaměřovaly se na jiné věci. Takže... Vítězný román 27. ročníku. No. Jo, no, byl jsem z toho docela v šoku, když mě to došlo e-mailem. Nejvtipnější na tom je teda, že Jindřich Júzl, kterého tímto zdraví, doufám, že neprozradím nic moc zákulisního, takže on mě vlastně napsal jednu z těch zdrcujících kritik a pak mě napsal tu zprávu, jako vlastně posel té poroty. Jo, to znám. Takže jo. Já jsem se opravdu jako docela dlouho myslel. Já měl taky. Já když jsem propadl na Gimplu, tak jsem profesorům přidával kytku za nás, za studenty. To je podobný, jako co měl tady pan kolega Júzl. Ale u vás je zajímavý, vy jste nestudoval IT, to říkáte, že vám moc nešlo? Ne, já jsem to byl hrozný, no. To jo. Jako... Ale vy jste pak přešel na sociologii nebo co, že jo? Jo, protože, a to bylo právě výborný, na ty informatice jsme měli předtím informační společnost a to byla vlastně sociologie toho IT, jakoby jo. Pohled v tom kontextu. A to mě tak strašně vlastně uhranulo, že jsem se rozhodl. To bylo vlastně poprvé v životě po 4 letech, co mě vysoká škola bavila. A přišlo mě to podezřelý. Jsem si říkal, to musí být vlastně celou dobu hrozná nuda jenom, jako získám ten titul a pak začnu dělat něco, co mě nebaví, ale budu dělat pro peníze. A najednou vlastně vysoká škola, studium, zábava, neuvěřitelný prostě. Takže to nastartovalo. Dělali jsme to teda s jídlem jenom, no, nepamatuji. Ale pak, když jsou nějaký sběry takový nepotřebného zboží, nebo tak by se člověk zařídil. Jo, pak by měl ještě právě ten kamarád Honza, tak on měl ještě takový plán, že tam je totiž vysoká daň na alkohol a mají tam specializované obchody na to. Takže on si nechal z Česka poslat chmel, jako český, a rozhodl se, že na té koleji bude vařit pivo. Ale že na to potřebuje lednici, do které se dá vlastně ten sud asi na 50 litrů. A tu lednici jsme samozřejmě nemohli koupit, takže jsme obcházeli ulice a docela rychle, asi po měsíci, se nám podařilo najít funkční lednici u někoho před domem, jakoby vyhozenou. Jo. Si čekala na... Doufejme, že byla vyhozená. Je možný, že ji vyndali, že tam chtěli vytřít jenom. Nebylo to v noci a byla tak jako... u té vozovky, tak... Jo, jako by šla vám naproti, jakoby. Jo, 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 ona volala vlastně, uvařila mě pivo. Ten předmět tady, kluci. No, no, tak asi. No a tak vy jste teda tu lednici získali a on vařil to pivo? Jo, jo, jo. Těžký vařit pivo, ne? On to měl hrozně vychytaný, já bych vám to nedokázal úplně reprodukovat. Měl tu jako dextrózu a všechny ty věci, které jsou vám to potřeba. Pak to zarálo, že my jsme netrpělivě už k tomu jako přičichovali, odšroubávali to. A pak to zase strašně rychle zmizlo, no, což byla teda, to byl teda jako člověk si udělal tu chuť a pak nic. Pak už se nedalo pokračovat. To byla ta nevýhoda.